No, já bych k tomu řekl jedinou věc, že jsem úplně překvapený, co vlastně jsem já vyfotografoval, protože já si to nepamatuju, že jsem takovýhle věci někdy fotil, jo. Takže pro mě je to vlastně takový novum a musím říct, že organizátoři se teda vyznamenali, protože to je úplně perfektní. Vnikalo to tak, že jsme v roce 2019 objevili soubor negativů, který byl úplně nespracovaný, a tahle výstava je vlastně jedním z výstupů dlouhodobého výzkumu na vědecko-výzkumném pracovišti AVU, která se zabývá těma fotkama Pavla Paula a snaží se nějak trošku dobrat historie AVU, která je vlastně úplně nespracovaná. Takže my tímhle tím zjišťujeme, co se tam dělo od 60. do 90. let. Já jsem vlastně začínal tam vlastně jako místo pro fotografa na té akademii, předtím přede mnou nikdo nebyl, čili já jsem vlastně začínal jako fotograf jako takovej. Jo. Tak jsem musel vybudovat celou laboratoř a vlastně všechno od začátku, aby se tam vůbec dalo něco fotografovat. No, já jsem hlavně měl fotografovat práce posluchačů, jejich tvorbu teda, a pedagogů, a vyrábět pro přednášky dějin umění diapozitivy k jednotlivým přednáškám. To byla jako hlavní náplň. No a to vyplynulo samo sebou, že pak to se to nabalovalo, až se z toho stalo takový jako obrovský balvan. No. Ale příjemné, jo. Jsme vlastně to rozčlenili na 60., 70., 80., 90. léta. A výběr byl, ty fotky jsou úplně nepopsané, takže výběr závisel na tom, co se mi podařilo dohledat, abych věděla, co je to za akci, ty lidi, který se mi podařilo dohledat. A snažili jsme se tím nějak ukázat, vlastně, jak to období jednotlivý vypadaly na akademii. Jak se lišily 60. léta normalizace a pak po roce 89. To samozřejmě to souvisí i s historií, že 60. leta jsou taky jako uvolněnější, to je vidět na těch fotkách, a pak 70. a 80. je takový zvláštní bezčasí, kdy se tam nic nedělo. Na fotkách zmizejí studenti, objevují se tam jenom pedagogové, kteří pořád někde slaví, nebo jezdí oni někam na exkurze, studenti už tam moc nejsou, a 90. jsou zase víc o studentech. V 60. letech brigády, potom to jsou exkurze do železáren za normalizace, do JZD. Ale pak tam samozřejmě jsou fotky, které tady nejsou na té výstavě, a to jsou různé portréty a snímky jednotlivých děl uměleckých. To jsme sem nedávali. Tady máme popisek k Ladislavu Čeplákovi, grafikovi, který je jediný pedagog, který působil na akademii od roku asi 58 do 90. Tam byl ještě po převratu. A tady zase to ukazuje generační obrodu na AVU v 62. roce, takže to vždycky upozorňuje na nějakou událost nebo na nějakou osobu. My ty negativy skenujeme, ale potom ještě na tu výstavu prošli restaurováním profesionálních fotografů, protože jsou hodně zničený, takže to nebylo možné vystavit v tom stavu, co jsou. Nebo některý nejsou zničený, ale jsou hodně poškrábaný, jak byly neprofesionálně uložený jenom v krabicích. Takže jsou dost zničený, takže prošli restaurováním a pak jsme je tiskli digitální formou normálně. A jsou to takový jako jenom výseky, protože to je výběr asi z 12 000 teda negativů, a jinak podle pracovníků, kteří se tím zabývají, tak tam ještě je dalších několik desítek tisíc negativů, takže to je jenom taková jako část celého toho souboru.